Vítejte na Národním summitu Aktivní Česko, právě začínáme. Všichni vy z vás, kteří tady jste, jsme se shodli na jedné důležité myšlence. A tou myšlenkou je, že pokud chceme opravdu něco udělat s množstvím pohybové aktivity v naší zemi, chceme ji zvýšit samozřejmě, chceme, aby byla vnímána jako jedna ze společenských, politických a vzdělávacích priorit, tak musíme spojit síly dohromady. A huge congratulations to you and to the Czech Chamber of Fitness and to all of you to the Czech Republic for this fantastic alliance for health enhancing physical activity. As at Europe Active, obviously we are very much European at heart. We believe that Europe is our country. We consider Europe our country. And at the heart of European civilization is 5 words: mens sana in corpore sano. Latin words meaning a healthy mind in a healthy body. Já bych úplně na úvod chtěl vydat takové svědectví. A to svědectví je o tom, že se sešly 2 velmi aktivní ženy, Jana a Míša. A nás takové ty méně aktivní brouky prostě rozpohybovaly. Dokonce Míša nás občas nechá cvičit v poslanecké sněmovně, že máme její oblíbenou svačinku pohybovou. Jsem vlastně hrdým hostitelem v tomhletom nádherném Charvátově sále, protože my jako instituce jsme samozřejmě jako vypreparovaní k tomu, aby jsme tohle řešili a aby jsme tohle podporovali a aby vlastně nám ubývali pacienti na obezitologii a přibývali na sportovní medicíně a preventivní kardiologii. Tak možná, když si to řekneme za 3 roky, jestli to stalo, tak to bude strašně fajn. Já jsem tak přemýšlela, co jako vlastně tady mám říct. Děkuji za ten úvod a za vůbec tu výzvu k tomu, že jsem mohla být u těch opravdu prvních jednání k tomu, když celý ten projekt nebo tato vize vlastně vznikala. Dobrý den. Já si začnu gratulací, Jano, vám, protože si myslím, že je vždycky skvělý a já jsem ve svém životě se o to taky snažil, že důležitější než slova jsou činy a já jsem ve vedení Národní sportovní agentury půl roku a když jste mě pozvala na první jednání, tak jsem se ptal kolegů, co to je za jednání a někteří jako kroutili hlavu, říkali, takových je mrak, ale já jsem rád, že to nebylo jedna z mnoha jednání o ničem a to bylo jednání, které vy jste spolu asi s lidmi, kteří jsou v tomto sále a spolu s vašimi kolegy přetavila slova v činy a dneska se tady scházíme u příležitosti vlastně založení nadace Aktivního Česka, takže za to jsem moc rád a gratuluju vám. Já jsem přesvědčená o tom, že jenom zdravý politik může dělat zdravá rozhodnutí, tak my vlastně potřebujeme rozhýbat i Česko i proto, aby nás rozhodovali zdraví lidé. Tak proto jsme dneska tady a děkuji vám za to, že jste v tom s námi a těším se, jsme fakt na začátku.